Hello there, tady Herzlor z Dameru.cz, to vítejte u další části naší Let's Play Survival série na Minecraft s Krejtem a všemi ostatním. Momentálně máme den 166, 8 ráno. Ano, mám tady důkaz, že jsme porazili Enderdraka, Dragon Plishog. Ano, vaděl. Výborný mod jménem Plushies, no prostě plišáci. Absolutně výborný dekorační malinkatej mod. Ten drak se kraftí z černý vlny a dračí hlavy. A it's so fucking cute. Takže. Stala se taková novinka. Smazal jsem naši starou továrnu. Jo, ta stála tady. Důvod? Byla zbytečně daleko od bytové zóny a vlaků a od nové budovy. Kam bylo skoro všechno přesunuto. A já vám to teďka jdu ukázat. Ne, to jsem nechtěl. Chci sem. Jen trošku zeslavím tu hudbu. Protože je docela rapidní nalos. Tady. Tak, hudba byla zeslobna. A já jsem se sem dal Waystone, který takhle mám továrna. A ta je momentálně země. Tady můžete vidět náš nový vlak, vznášedlový. Je to vznášedlový TGV, nebo ten, Shinkansen japonský. Jmenuje se Hoverkansen. A tady už můžete vidět to obrovskou budovu, která je plně napájena a má všechno, co potřebuje. Hover Shinkansen je výborný vlak, který jak má podle mě hoverovat pomocí nastavení kolej. Tak pomocí speciálního nastavení kolej se vlak vznáší a my si ukázat továrnu. Tady na tomhle jsem začal stavět hnedka, jak jsme se vrátili z Endu. Jsem se rozhodl, že se přestěhujeme. Tady můžete vidět věci, co se dí. Momentálně jediná produkce, co se tady dělá, je dělání smut z těch, já se řeknu magnet. Vypíkání z hladkého kamene, smut sonu. Jo, magnet, tak. Jo, čas od času se stane, že nám tady chytne. Tak do česky dáme hladký kámen, který se tady vypeče. Ten požár můžete ignorovat, ten je tam úplně zbytečný, já takhle přihodím. Tak, a už to nechybne. Trošku stáhnu zvuky tady. Jo, vidíte, že už se tady vypíká cobblestone na ten, na stone a na hladký kámen. Jo, to byly na smooth stone, takhle. Tady totiž pod náma jede pás a tamhle vzadu je obrovská 32 bloků dlouhá cobblestone generátor. Odbírám kameny, kterých je tady no. Jo, na 256. Já jsem se totiž upgradeoval baťoch na ty, na staky. Tady
je spoustu kamení. A já tady tomu trošku ulevím, vemu tady pár staků. Hodím to do ty čestky. Tady jsou diamant a krystalové česky, kde už máme 3500 smustou nevytvořené. Takže tady hodíme kamínky. Proč smoothstony? Protože budeme dělat obrovský most, to je další obrovský projekt. Advanced pickup. Jo, to je jídlo. A co tady zapnu swapping tool? Takhle, takhle. Co znamená? Když budu chtít... Tak. Když budu chtít... těžit, tak... Tak to, tak automaticky se mi... Automaticky se mi se bude dělat to, že se mi budou přepínat nástroje. Tak, už se z tohohle vypeká čistý smooth zone. Já už tam jde. No a já právě mám v plánu dělat obří most. Jinak celá tahle továrna se dá vypnout nahoře jedním tlačítkem. Si ukážeme, jak tahle celá továrna je napájena. Je napájena jedním malinkatým větrákem. Nebo přesně řečeno jedním malým tím. Jedním malým, jednou malou větrnou elektrárnou. Tak, já přendám naši tvorbu. Sem. Necháme to vypíkat. Je jedno, že se tam některé kameny despavnou, ale... Tak. Tak, tady se dostaneme do pozorovatelského patra, kde budou časem skladiště a prostě věci ohledně krytu tady budou schovávané. Tady nahoře na střeše máme teda malou větrnou elektrárnu, která se pomalinku točí. A je napojená tady na vodovač otáček, který je na rychlost 110 a můžeme dát třeba na 250, což tady to bude strašně rychle makat. Což ale já nechci, protože to potom už bude dělat lagy. Optimálně je výborně nastavený kolem 60-70. Jo, protože tohle jede přes to, mixéry, lisy, obrovská vodní nádrž, kterou potom budeme dávat do Steam Engineu, který je tady v, krabici, jsou všechny věci z fabriky, co jsem ještě neudělal, myšlím z ty staré fabriky. Budu to chtít udělat automaticky, ať se to samo vypejká znova, ale zatím nebylo tolik času. Takže já tady mám ohňořáky někde. Nebo ještě jsou doma. Jo, dojdu se vyspat. Tady postel. Já tady mám ještě depoty, tohle. Tady jsou ty brýle inženýrský. Jo, tady jsou věci na vlak, převodový boxy, kameny, další tyglíky, přenosný nákladní, mocasný trichtýř, mlýnský kamen. Jo.
prostě tady jsou hodně materiálů, plus tady mám svoje věci. Elytra, na kterou jsem ještě nedal Unbreaking. Ještě toho máme hodně co udělat. No. Plus jsem ještě taky prozkoumával svět. Sám, protože jsem to chtěl i natáčet. Zjistil jsem, jak se generuje ten svět, tak to není dvakrát příjemný, prostě v těch čankách, co ještě nejsou objeveny. Takže, jo, toho kamery mám spousta. Takže jsem se rozhodl, že jsem se zval tudy, tady jsem našel maják. Vesnice 1. Vesnice 2. A to není všechno, plus jsem ještě našel od villagera ten mapu, tak jsem cestoval tudy, tady se mi to neuložilo. Tady je nádherný oceán, prostě různý tady ty ostrůvky, tady je obrovský les, tady to pokračuje a tady je Woodland Mansion. Takže od nás nějakých 7000 bloků. Takže bych se tam jednou chtěl vydat. Tady je jedno létající město, tady je druhé létající město. Tady je další vesnice, další maják. Tady je začátek naší cesty nový vlakový právě sem k téhle spodní vesnici. A ten most, co chci stavět, bude takovejhle přes celý oceán. Až právě k těmhle spodním vesnicím. Proč? Protože ty vlaky mají nějaký smysl tady. Je jedno, že to je šílená spotřeba materiálu, ale já prostě bych jim nějak nevěděl, co dělat. Nezdar. Ale globus. Ten mám ale. Tak. Tady stále pokračuje zoba na vlaku. Kterou budu muset dotělat. Tohle byla jen dekoračka, já to zničím, protože nádrže se hodí vždycky. Kupky taky. Sakra. Kovový držák, to je taková hustá věc dekorační. Jinak za tu fabriku jsem fakt rád, jako, že jsem ji udělal. Ale toho matroše je tady fakt hodně to pomalý. To většinu vidíte na té minimapě. Kamení, prostě. Kolik to vyprodukuje, pokud by vás zajímalo? Vyproduje to 32 cobblestoneů za vteřinu. Je produkce tohohle šíleného stroje. Jo. To můžeme napláznout na zeď. To se mi strašně líbí. Tamhle nahoře je rozvodná. Je to zbytečný. Tady třeba, jo. Tak. Další věci schováme do crate bedny. Tyhle, přesně. Tak. Tady jsou koleje připravené, máme jich 1280. Tu automatickou faktorku na koleje udělám, to není žádný problém. To bude přes mechanický ruce, který by právě měly být v téhle čase. Neboli přes deployery. Kde pak by mohly být? Nebo ještě tady nejsou, nebo je mám ještě doma. A
Ale jo, to bychom mohli dneska provozit ty deployery, pokud je najdu. Tady je brás, tohle potřebu, tohle potřebu. No, to je fin. Tady undesigned, tohle. Undesigned. Undesigned tu mám pořád milion. Toho tam je jako fakt hodně ještě předtím. Stejný měď všeho, taky spousta. Hele, spousta. Nebo já jsem jenom slepej. To je taky pravděpodobný. Tady jsou pokladače. Potřebujeme depoty. Ty šuty a česku. Sakra, v obrácení. Ne, takhle to nebylo. To byl takhle. No to jelo na pás. Já si teďka nejsem jistý. Jestli nám to jelo na pásu, nebo to bylo takhle. Já myslím, že ne to bylo na pásu. Kamení mi tady mám moc. Jak tam natáhnem pás? To by nemusel být problém. Mám strašně levelu, já nevím, co s tím dělat. Taky. Tady hřídel. Převodák. Potřebujem pás. Tady, mechanický belt. Budem potřebovat... Buď udělám farmu na kelpy, anebo prostě si je naberu v oceánu. Tebe dám do háje, tebe dám do háje. Tady máme šaftku. Asi nerad bourám zadí. Ale to potřebám, bohužel. Tak, ještě do převodák. Blbě. Takhle. Takhle.
Jsem si někam dal šaft. Ten. Funel. Ale není dobrý. Počkej. Jo, potřebujeme na dřevo vás. To není on. Takhle. Ne. Ne. Takhle. Tak. Čestka. Tady to mám blbě, tady potřebujeme buchár. Ono se to netočí. Jo, zkusíme to. Tohle. Jdem domů, protože tam mám někde sleby. Já tady mokro, jo. Tak. Takže. Ha! Tady je vzadu čestka. Kde jsou koleje? Tak. A já se do té čestky dostanu takhle. Sice blbě. Ale jo. Takže koleje máme. Jej. Tady vzadu mám další jako prostor, hodně prostoru. A tady jsem si vypadla hřídel. Jo, tady. A šaftka. Ta díra tam stejně není vidět. Ale tak když tak se tam dá dát andezit. Andezit casing. Tak. Takže.
4000 hladkého kamene. Potřebujeme potom udělat storage na samotný kámen. Protože toho cobblestoneu bude hodně. Tak co takhle jednu krystal česku vzít tam dozadu? Tady problém s tím, že ten pás mám tady navedený jeden. Ono právě tady původně byly crushingový lidva. Tak, protože když mi se tady rozklikneme železný nugget, jo. A když ho budem Když budem stříkat na štěrk vodu, tak z toho vznikne pazourek a iron nugget. Jo. Yeah. Což není špatný. V podstatě udělám úplně to stejný jako tady, ale z vody. Doprkne. Ale jo, v podstatě, to se tady můžu nechat. Mám u sebe ještě nějaký dřevo? Ne. Nepotřebuji, mám krafták. Takhle vedle dveří. Kamenné cihly. To je taky výborný nápad na výrobu, že budem dělat stone bricky. Ne, dlaždice už šel. Vole písničku mám rád. Anders je dáje. No. Takže to uděláme úplně stejně. Víte co? Já si to udělám my off screenu a uvidíte příští epizodu produkci železa. Tak jo? A po příští epizodě už se vrhneme na ten most a novou cestu. Takže já děkuju, že jste sledovali a my se uvidíme u další produkce. Čau!